dneska si zahrajem long nose, obě mám prostě dlouhý nos. No, tady máte když tak fotku, dejte mi prosím like nebo odběr. Asi může mít na to. Tak nevím, jak se to teda využívá. Ale zatím to asi nepotřebuju. OK. Ne, dobrý. Jo, použijeme takhle shift lock. Jsme tam takhle jako... Tak. Dobrý. Jdeme znova. Wow. Dobrý. Celkem dobrý zatím. Co? Jdu takhle, ne? Já nechápu to. No. Zase to stejný. Jdeme. Kdybych spal, tak mám prostě nos. Jo. Můžu třeba jít takhle. Nechci. Tam. Co když je takhle? Lepší je to takhle jako jít po nosu. Ježiš. Koukejte na moje triky. Wow. Gutna. Jdeme takhle. Hej. Dobrý. Pum. Co kdybych se dotkl tím červeným nosem? Můžu, že? Jo. Můžu. Jdeme takhle. Co takhle? Třeba tak. No, takhle. Můj nos je nejlepší. Jo. Vyhrál obíčko. Akorát, že... Ježiš. To už tam skoro jsme asi. Nevím. OK. Jo, ty. Tohle se může dotknout jenom můj nos. Ne. Ty vogo. Tak. Tohle jako není dost hrozný, ale je to těžší. Dobrý. No, nepadej. Dobrý. Když podám takhle. Prostě. Styl, jo. Ne, jsem se ničeho nedotkl. Dobrý. Můj nos. Ježiš. Tak zkusíme takhle na stranu. Jdeme na stranu. Tak a tak. Dobrý. Ale tam je někdo na začátku. Čus. Můžeme takhle to přeskočit. Počkej, jako chtějí nějaký trik, jo. Trik, jo. Chtějí trik, tak mají trik. Takhle je to nejlepší. Tut. Tak. No. Takhle je to lepší. No, tohle už je těžší. Tak počkej, budeme takhle, ne?
se nedotkl. Dobrý. Jo. Takhle prostě. Nevím, jak to chtějí vymyslet. Ježiš. Rychlejš. Jo. Speedrun. Tak jdem. Tak. No, jo, vlastně musíme tudy. Tohle je jako level jako 10. Ježiš, počkej, to klouže. Aha, no tak to už je těžší. Tohle už neříkám nic, ale tohle už je těžký. OK. Jo, budeme to dělat asi až, no ještě 8 levelů, do level 50. Kam? Mně se to propadá. Dobrý. Nechápu. Já jsem tady. Ne, glitch. Našel jsem glitch. Koukejte. To je dobrý, ne? Rozhodně to vyzkoušejte. Ale já to budu dělat poctivě. Ne, akorát, že vůbec. Jdu to udělat tudy. Prostě jsem našel bůk, no. GG. Jdeme tudy. Ale dál už ne. OK. Tak. Ne. Dobrý. Co teď? Jo, tady to klouže. No, tak to bude trošku. Dobrý. To klouzalo hrozně moc. Tak mi to nejde. Jdu tudy. Ježiš, mám jsem spadl. Ještě půjdu tudy, ne? Tady mají úplně vychytávky úplně na nic. Dej se. Ten checkpoint, já nevím, jestli ho mám. Ale asi jo. Wow. Tak máme level 50. Myslím si, že by stačilo. A zatím čau.